Naším dnešním hostem je kytarista a zpěvák Petr Janda. Slaví 80. narozeniny, aby mu gratulujeme. Nejenom... Až za rok, no jo, to já se musím pohradit. Já vím, ale co blíží jsem... se to, všude se to píše, že už no, je to tady. Takže v blízkých setkáních, tak dobře, tak 79. Tak 70, už jsem oslavil. No jasně, ale 60. slaví Olympik, že jo? Nebo slavil, Olympik slaví příští rok. Příští rok taky, no tak je to... To takhle no ale vy k tomu vlastně, tak k tomu vedou ty vaše věci, k tomu vedou jako alba pomaličku ano, a další točit, věci. 60. Ano, a já dělám k 80. nám Supraphon mě vybídnu, no, no. Abych napsal solovou desku, tak třetí v pořadí dělám a udělám to takým crossoverským způsobem, takže se dotknu všech různých žánrů, kterých jsem se kdy dotknul. Použiju hosty, který mám rád, jsou skvělý muzikanty, třeba Pavel Špolc, co mě přistýl, Emil Viklický, Jirka Stivín. Takový z různých žánrů použiju různý lidi, až tě přemýšlím, kdo mě jako pomohl v tom, aby to, ta deska byla taková jiná, prostě aby byla pestrá, aby byla žánrově rozevláta, aby to nebyl ten jeden rock, nebo jeden folk, nebo jeden pop, aby to prostě bylo přes, jako crossover, prostě mm-hmm. přes všecko. No a těsím se na tu desku, už mám připravenou, složil jsem právě v době, kdy jsme nedělali nic, tak jsem skládal, jak mě to bavilo, mě to vždycky bavilo teda, tak jsem naskládal asi 16 písniček mám z toho. Myslím si, že jich použiju tak maximálně 10-11, protože děláme do formátu zase zpátky do vinylového 2x20 minut. No a taky se jednu písničku tam bude mít můj přítel Ondra Fencel, který mi napsal už před lety písničku Jsem mladý kmet. A tenkrát to bylo jim 75 a teď jsem mu požádal, aby to předělal. Tak budu zpívat Jsem mladý kmet, je mi 80 let. No. Let. No ale vidíte, takže vlastně mluvíme o 60. a 80. Rok dopředu. Takhle to je v té naší branži, že vlastně jsme pořád i v tom diáři trošku dopředu. No my to musíme to takhle dělat, no. I když bychom radši byli rok pozadu, ale ono to nehraje roli ten rok. Řekl bych, že v životě lidským rok není až taková dlouhá doba. Ale samozřejmě bude to trošku hektický, ty oslavy nějaký proběhnou, taky si budeme dělat velký koncert k 60. nám Olympiku. Dohodli jsme se v kapele, že se vrátíme do Lucerny, do našeho mateřského sídla. Jen tak pro zajímavost, v Lucerně jsme hráli 203krát, což je opravdu fenomén, který myslím, že nikdo, na to nikdo tady nemá. Máte spočítáno, Petře, kolikrát vůbec jste hráli? Mám to spočítáno, protože mám zápisníky ze celých těch 59 let. Myslím si, že mi nechybí ani jeden. Dřív jsem měl takový ty tlustý kalendáře, ale pak nějak od takových 70 nějakých let už mám jenom takový ty klasický, ty hubený. Ty mám všichni. můj táta celý život. A tam ano. Si to píšu, ano. To znamená, a vždycky, když jdu z koncertu, je taková úchylka, teda možný, tak si mu fix takovej ten transparentní, růžový a obtáhnu si to město, jako, že už jsem to absolvoval a pak to jednou měsíčně spočítám a napíšu si tam číslo a takhle jedu, což se jeví jako úžasný, protože pak se mi to lehce spočítá. No a pak je prostě spočítám. Já dokonce v knížce, kterou jsem napsal k 50. letům Olympiku, je vzadu seznam všech koncertů, které jsme udělali. A lidi se to tam hledají, kdy byli kde. Jsou tam města, samozřejmě zahraničí, všecko možné. Přišli jsme na to, že jich tam spousta chybí. Tak těch koncertů je asi přes 7,5 tisíc. No tak je to taková, myslím si, že to je docela dost. No. Líbí se mi, když kytara zní jako housle. Mně se totiž, Petře, strašně líbí. Vlastně to je poprvé, kdy jsem vůbec slyšela možnost spojení, že kytara může znít jako housle. No dokonce já bych šel ještě dál. Já si myslím, že kytara je opravdu nástroj nebo housle 20. století. Ta kytara zpočátku, když přišla, jako já jsem měl třeba první kytaru půjčenou nějakou, pak jsem si koupil nějakého zechmelu, jsem jel kvůli tomu nachmel. Pětkrát jsem byl nachmelu, abych měl na tu kytaru. Tak jsem si koupil takzvanou gypsonku. A pak přišly snímače první. A já jsem si koupil první snímač, stál 100 korun, si pamatuju, to bylo docela hodně peněz. Namontoval jsem si ho tam a z toho vedli takový kablík a dva banánky. A teď jsem hledal, kam ty banánky strčím a našel jsem u Patrovejš u tetičky Radio Philips, kde skutečně byly ty dvě stířky. Tak jsem se poprosil, jestli si ho můžu půjčit, tak měl jsem ho snad dolů do hudebního pokoje, tak jsme měli. Zatřečil jsem ty dvě banánky a teď jsem poprvé zahral na elektrickou kytaru. Jo. A to vám musím říct, že to bylo teda něco. Jo. Samozřejmě přilítli rodiče z kuchyně, co to tady řve. To byl jednohodný kraval. Tam jsem cvičil na housle, že tam bylo
bylo piano. Tak. Takže to byl první zvuk, ale to bylo pořád ještě takový drnkáníčko. Teprve nějak v 60. letech přišla taková první krabička, myslím, že Radim Mladík to tady měl první, která se jmenovala Booster. A to bylo přesně, to bylo ještě takový v plenkách, čili to neznělo jako housle, ale spíš to znělo, když se trhají hládky, takový hrozně to bylo řezavý, jo. Ale my jsme z toho byli hotoví. Nám se to na želvě, to je slyšet hodně, ten Booster. No a pak se to pořád vylepšovalo, vylepšovalo a najednou se ten tón jako začal čistit. A skutečně už koncem těch 60. let ty některý kytaristi to uměli. Ten tón byl dlouhý, jako když se hraje smyčcem, a opravdu občas zněl jako housle. A já, protože jsem bývalý houslista, tak tohle to spojení mě strašně fascinovalo. Tak proto jsem to řekl. No, k tomu já jsem směřovala také, mimo jiné, nejenom k té fascinaci toho spojení, ale jak k těm houslím. Já jsem to jsem vážně o vás nevěděla. Kam se to přeneseme, když budu chtít na chviličku poznat Petra Jandu jako houslistu? Do jakého věku mě vemete? Úplně malý chlapec? 9 let. 9 let jste začal. Ano, 9 let. Jak dlouho jste hrál? 9 let jsem hrál, do 17. No, skoro 8, 8, a, 9. A pak až přišly ty banánky z dířky a ta první kytara? Ne, to přišlo, prolínalo. To už mě bylo 17, když jsem nechal. Zatímco kytara, to mohlo být 14, 13 let, že jo. Takže se chvíličku potkali oba nástroje. Ano, ano, tam jsem právě přišel na to, že housle už dobrý, ale že už se mi to nelíbí a že ta kytara zvítězila. Já jsem hrál nejradši v koupelně. Jsem se učil. Já jsem to v té svý knížce dávno, kterou jsem napsal o svém životě velmi jako otevřeně, tak tam jsem si setnal. Ano, to si pamatuju dodnes. Vzal jsem tu první kytaru, kterou mi navíc půjčil můj učitel houslí. Za slovy Paganini taky hrál na kytaru, tak si to zkus. A já jsem, až jsem v životě kytaru neměl v ruce, to mě mohlo být tak 13 let, tak jsem si ji hned uměl naladit. Vůbec to nechápu. A hned jsem si tam našel nějaký akordy. A teď jsem to do omrzení hrál, prostě furt jsem to hrál. Já jsem se toho nemohl nabažit. A najednou vždycky máma, máš jí dát na housle, volá táta z práce. Tak já zase otráveně jsem šel hrát na housle. A v 17 letech, co jsem našel odvahu, to jsem měl před maturitou, to jsem řekl, tati, já teďko pak už se na to vykašle, na to nemám čas, já se musím naučit. Tak velký nelibosti táty a k tomu pana učitele to jako přijali, no, ale neměl jsem z toho dobrý pocit. To, že jste nechal těch houslí. Jako. Houslí jsem teda nechal, kytary jsem nenechal. To jsem cítil, že to je můj nástroj životní, že to chci dělat. No ale musím říct, že po letech, asi po 20 letech, najednou jsem se v ráno probudil asi ve 4. A dostal jsem strašnou chuti zahrát na housle, ale strašnou prostě. To, takovou chuť jsem ještě, a teď jsem byl vzhůru samozřejmě, teď jsem v tom baráku byl sám a přemýšlel jsem, kde ty housle jsou, jo. A teď jsem rozsvítil a hledal jsem ty housle, já jsem je nenašel. Tak jsem čekal na 8hodinovou raní, abych nebyl trapnej. To už jsem byl úplně vyřízený z toho psychicky. A volal jsem Jardovi Svěcenýmu. Říkám, Jaroušku, prosím tě, pomož mi. Já potřebuji nutně koupit housle. Ale hned teď. A on říkal, no to nebude tak jednoduchý, ale do týdne ti je sežnu. Říkám, ne, do týdne, já potřebuji teď, nebo se zblázním. No a on je sehnal teda do týdne. No a tak mě ty housle dal, já jsem si pro ně jel a teď jsem jel domů úplně, už to nebylo teda úplně... Ten týden trochu byl znát. No, ano, už to ano. Bylo jako přeci jenom jinak. No ale doma jsem to rozbalil, já jsem dal pusu těm housle a teď jsem začal hrát a mě to vůbec nešlo. Já jsem ze sebe nevyloudil skoro vůbec nic. Teď to bylo tak strašný zklamání a taková, jak bych řekl, zoufalost z toho, že vlastně těma 20 lety jsem o všecko přišel. Já jsem opravdu na ty housle, tak jsem začal znova cvičit, vydal jsem si staré noty a dostal jsem se do takového, řekněme, druhého roku hraní. No. Dál jsem se už nedostal. A vy to říkáte tak skepticky, to je přece fascinující, že si vás to zavolalo a vy jste tohle znovu dokázal. No ale nedokázal jsem to prostě, už to bylo pryč, už jsem to nedokázal a teď už jsem na ty housle nešach. Zase určitě 10 let. No jo, ale kdo ví, třeba Petr Janda bude mít zase nutkání. Ale mám nutkání, je tam, mám, teď ano. Už bych je našel, kdybych se ráno probudil. Musíte je mít po ruce, jak vidím. Tak. Petr Janda, náš dnešní host. Nechali jsme doznít poslední tóny písničky našeho dnešního hosta Petra Jandy, Pálím tvář.
Oběma se nám líbila, my jsme si to oba poslouchali. Já jí mám strašně rád tu písničku. To je taková zvláštní věc. Jo. Já jsem tuhle tu písničku složil a netušil jsem, že mi to tak zasáhne. A nevěděl jsem, měl jsem ji napsanou jako krajinou půdu za jinou. Jsem tam měl, já měl si nějakou poznámku toho, co mi to jako hází jako emocionálně. Ta hudba. No, co vám, no, jako no. Mě slyšíte první hudbu. Já dělám jako, hudbu nebo, že si uděláte, tam na konci ano, jsem ano. Měl taky to tam je použitý krajinou za jinou. No a když jsem měl hotový ty písničky, tak volal nějaký kluk a říkal, pane Anda, já jsem textář. A jestli byste nepotřeboval nějaký texty. Já jsem říkal, jo, já potřebuji pořád nějaký texty. Tak já vám pošlu, tady mám jednu písničku, tak mi dejte mail a vám ji pošlu. Tak jsem ji poslal. No asi za pár dní přišel tenhle ten skvost, jo. No a krajinou za jinou, to jste tam dodal, nebo to jste mu jako jmenovalo, to se tak jako jmenovalo. Jo, takže on to tam použil. Takže on to použil. Jo. Takže ho to inspirovalo zřejmě. No a pak to je váš vlastně verš nebo část. Já jsem vůbec nevěděl, kolik mu je, co dělá, nic, jsem ho v životě neviděl, jo. Tak jsem si říkal, no tak to je prostě úžasný, jak, to jsou takový náhody životní. Tak jsem mu volal, pak znovu říkám, hele, abych se mohl zase sejít někde. Tak jsme se sešli, kde si na koncertě, on přišel, koukal mladý kluk. Tak jsme si hned potýkali samozřejmě jako kolegové. A já jsem mu říkal, a co jako děláš? On říkal, já dělám v Kravíně. Říkám, počkej, jak v Kravíně? On říkal, no já tam dojím krávy. Já říkám, tak ty dojíš krávy a píšeš takovýhle texty, jak je to možný? Říkal, já jsem dělal v divadle, ale tam jsem měl o 10 000 míň. To aby lidi věděli, jak ta kulturní fronta, jak na tom je to momentálně. Takže, a já jsem někde řekl, že krmí krávy a on mě volal, říkal, prosím tě, já nekrmím, já dojím. Tak teď to opravuju. Opravujem, říkám, všude dojím. Ano. No. Tak taková je historie týhletý úžasný písničky. No. A řekl vám třeba i to, co ho přimělo, ten impuls vám zavolat, nemáte nějakou hudbu, nechcete text? On říkal, že on bych poslouchal a že prostě píšete texty do šuplíku a tak, že sebral, že si sbíral prostě tu drzost, jako takzvaně mě zavolat. Mě může zavolat, kdo chce, že jo. Pokud mě nenadává nějak, tak když něco chce, tak já vyhovím rád. V tomhle není problém. Takže já jsem se vlastně teďko obklopil dvěma textaři, který napsali vlastně skoro celý album. Ondra Fencel je ten druhý, s kterým už jsem psal předtím. A oni... Myslíte album tohleto Kaťata, ze kterého... Kaťata, ano. Řekneme přesně, ze ano. Kterého to je. Ono ano. Totiž, ten slovník se mění. A mění se tak docela zásadně, že já to dokážu vycítit. Já ty nový texty poznám od těch starých, jo. Je to, jsou to niance nepatrný. Některé slova prostě ten nový text kluk nepoužije a naopak použije trošku jiný. A mě to baví prostě. Tak já jsem scháněl ten nový slovník vlastně. A teď ho mám. A na Kaťatech je opravdu nový slovník. Takový ten současný slovník, který se používá. A já chci být jako současný, já nechci být nějaký historický skladatel, který vykrádá sám sebe. Já se snažím pořád dělat novou muziku, pořád se snažím vymýšlet to jinak a tak. A používat třeba i jiný zvuky, ale to není tak pro mě důležitý. Pro mě je důležitá forma, ta je pro mě nejdůležitější. Melodie samozřejmě, jsem melodický skladatel a harmonie. To jsou zásadní věci, které používám a ty se snažím pořád měnit. A ty texty, já miluju krásné texty. Já mám spoustu písniček, který obdivuju víc ty texty, než to, co jsem složil. Jo. Příklad Otázky, to je prostě text. Parádní, no. Tak to je jenom takto. Mimochodem, ty dneska taky budou, ale ještě ne. Ale přece jenom ještě ukončíme jako tuto kapitolu. Vy jste říkal, že teda jste měl hudbu, měl jste jenom obraz krajinou za jinou a pak přišel text. Je to vždycky tohle pořadí, nebo někde dostanete sám obrázek text, nebo co je pro vás milejší? Na texty já nedělám, ne. Zásadně mě to totiž strašně omezuje. To je pro mě křížovka. Já když křížovky luštím, tak tohle zrovna se mi moc nelíbí. Jo, já jsem takový rád, já mám ty vyhybky. Víte, dnešní doba je, já říkám, dneska se hraje vlastně jenom jedna písnička, to je takzvané to kolečko, takový to ajťácký. To znamená, ať tomu jako rozumíme, kolečko, ajťácký. Kolečko jsou, to je, nebo čtverec se to říká, to je odborný termín, to každý muzikant zná, to je, jsou prostě 4 akordy za sebou. Mm-hmm. Jo? Většinou to bývá tonika, sulminanta, dominanta, tonika, takový ty 4 akordy. No. A bohužel 90% kapel se v tomhle tom pohybuje. A když to má tu písničku, kterou jste hráli předtím, tak ta byla taky na to kolečko. Jo? A těch písniček na kolečko je tak 90%.
A jako by nikdo neměl odvahu z té strašné klece vylíst. A já to úplně nesnáším. Tak já z toho lezu furt. Já hledám ty vyhybky, jo, takový ty chapadla, který vystrčí ten růžek jinam. A to mě vzrušuje. To se mi na té muzice líbí. Já nechci být v tom kliše. Taky u mě kolečko nenajdete. Jo. Já to prostě nedělám. Ale už leta to nedělám. Připadá mi to strašně takový podbízivý, takový laciný prostě. Nevím, jak bych to ještě víc nehodnotil, ale myslím si, že by se z toho... Ale víte, co nejhorší? Ten trend je celosvětový. To není jenom náš problém. Všechny ty písničky jsou dneska na kolečko, i ty americký, což je prostě průšvih. Pro mě je to průšvih. A zase to je výhoda v tom, že já si jedu svoji a dělám to jinak. Když jsme mluvili o těch 90% toho kolečka, které jste nám vysvětlil, tak nám pořád zůstává 10%. Koho vy máte v 10%? Koho obdivujete? Koho si rád poslechnete? Tak já obdivuju spousty samozřejmě skladatelů, nejenom z řady teda těch popíků a rockerů. A já mám, ale jako co se týče té mý oblasti, v které pracuju, tak samozřejmě Beatles jsou takovou ikonou, který nemají zatím ani následovníka, ani zdaleka, ani z kilometru, ani ze 100 kilometrů. Ty s tou dobou zahýbali opravdu zásadně. No, ale pak mám rád spousty kapel z hardrockové oblasti, i částečně z metalové, dokonce i z punkové oblasti, i z toho grunge, čili Nirvanu třeba, můžu Soundgarden, ale tam nějak ten rok trošku povadnul, no. Tam to nějak skončilo, po té době se ten rok nevzpamatoval, abych tak řekl, a pořád se čeká a já čekám, kdy někdo zatroubí prostě starý rockeři nebo mladý rockeři a ukáže cestu. Jo. Zatím žádná cesta není, ta cesta skončila v těch 90. letech a 20 let už ten rock and roll trpí pod tíhou diskotékový, rapový a všelijaký jiný hudby. Ale ty vlny jsou, ale tahle vlna už je hodně dlouhá. Teda, jo. Tak se obávám, jestli vůbec ještě ten rock and roll má sílu zvednout ten prápor. Já to ještě taky přirovnávám tomu, že ta rocková studna prostě vyschla. Jo, že se tak vehementně z ní brali ty nápady kýblema, rockerům nestačilo nabrat skleničku, museli se zjít toho kýbl, až najednou tam zbylo posledních pár pramíků a tam já hledám, jo. Tam já hledám, jestli ještě něco je a občas se jim podaří ještě trošku si tam líznout ty blahodárné tekutiny, aby mě inspirovala, ale už je tam toho málo prostě. Už to musím opravdu vysedět. Už to není ten první nápad, že jsem vzal kytaru a složil jsem písničku. Dneska se s tím prostě trápím týdny, než něco, na něco kloudného přijdu. Takže takhle to vidím já. A třeba to někdo vidí úplně jinak, ale já to vidím takhle. No, není to dobou, Petře? Přece každá věc, to jedno, kterékoliv umění, jakákoliv sféra, kterou se někdo vyjadřuje, reaguje vnitřně vlastně na to vnější, co vidí kolem sebe. Jestli se jako neproměnil člověk okolo, tedy samozřejmě, i ta rokovost. Samozřejmě velkou roli v tom hraje ten digitál, že jo. Digitál trošku umrtvil tu rockovou muziku obecně, a nejenom, ale umrtvil ještě i jiný asi věci, možná, že bych našel v různých jiných branžích taky takový povzdechy nad tím, že ten digitál jim něco zlikvidoval. Třeba fotografové asi, že jo, taky to umění fotografické se dostalo jinam. Dneska udělat pro fotografa 100 fotek není nic, nestojí ho to ani korunu. Saudek třeba, Jan vždycky říká, že je lakomý, že když mě fotil, tak říkal, nezlob se, já fotím ještě pořád na film, ale já šetřím, já musím na film, tam je 12 snímků udělat 2 portréty, tebe a ještě někoho, tak maximálně 6 fotek s tebou udělám. Zatímco u těch nových fotografů, když fotí Olympik, udělá klidně 500 fotek. A kdo to potom má vybírat? Jo? Tak to jsou takové prostě věci. Myslím si, že ta technologie, technika, ten příšerný vzestup té techniky, kterou málo kdo už stíhá, mobilní telefony třeba, že? Počítač. Já teda jsem taky v tom bohužel jedu. Jo? Já taky nevyndávám sice počítač, jako vidím ty holky, jak jde po ulici, najednou vytrhne telefon, koukná, co ho zastrčí, nevím, co tam hledá. Tak to takový ještě nejsem, jo? Ale možná se k tomu dostanu. Ale moje děti to vidím. Jo? Ty jsou prostě na tom pečený, veřený. A tak to bude možná jeden z těch důvodů. Víte, třeba, já dám takový zásadní příklad. Když jsme šli poprvé do studia, tak tam to vypadalo tak, v těch 60. letech, zahraj, umíš, natočíme. Neumíš, jdi do hajzlu, jdi domů. Jo, tak to bylo prostě. Dneska neumí a nikdo ho nevyhodí.
protože to tady někdo nahraje, nebo on zahraje jednu notu, ta se rozmoží, ta zpívá falešně, tak se to doladí. A technicky, čili ta technika je úplně jinde. Jo. A tím pádem dneska můžou natáčet opravdu zpěváci, kteří zpívat moc neumějí, ale ta technika to za ně umí. Řekněme, on ten hlas, jako ta kvalita toho hlasu se tam projeví. Ale třeba intonace, to už se dá technicky prostě doladit. No tak tady jsou ty zásadní změny. No. Dřív ta kapela zkoušela, opravdu dřela. Dneska slyšíte nahrávku, tady vidíte, že to je udělaný doma v obejváku na počítači. Muzikant se tam neprošel ani v okolí, že jo. Zpívák to naspívá, pak to nějak smíchá. No lidem to prostě vyhovuje, lidem to stačí. A pak jsou kapely ty rockový, v té rockové oblasti, které dřou, zkoušejí. My taky pořád zkoušíme teďko, protože se potřebujeme do toho dostat zpátky, že jo? Po těch 9 měsících nehraní. No, takže doba je prostě se změnila, ale já nějak na to nenadávám. Já naopak, já jdu tomu vstříc. Mě to zase strašně pomáhá, když natáčím ty nové písničky, jako ty demáče, jak to říkám, a pak to dávám textovému po textování, tak to mě to hrozně pomáhá, protože je to lepší, než když jsem to kdysi točil na kazeťák, nebo ještě v té první době, když jsem to učil textaře, aby se to naučil, to jsem to neměl, jak mu dát tu písničku. Právě. No ty neuměl ten textař, tak jsem ho to naučil a on pak se to taky naučil a pak mi napsal text. Tak právě tuhle písničku, která doznívá Flashdance tady na dvojce, Petr Janda chválí, říká, tak to je dobrá písnička. To asi to není z mý branže, ale já to dokážu ocenit, že jo. Ještě jsme se bavili o té branži, že jo. Já teď jsem se vlastně jenom v oblasti toho, řekněme, té populární hudby, ale já obdivuju třeba houslisty, že jo. Hrál jsem na to dlouho a strašně rád si povídám s houslistama, se Šprostlem třeba. Dokonce jsme v Paříži před 3 lety spali v jednom pokoji, tak jsme si povídali o tom a toho mám právě taky na tu novou připravenýho, že by snad tam se mnou zahrál. Já nechci diváky nebo posluchače unavovat, třeba ani neví, o co jde. A tak to je zbytečný, prostě, abych zacházel takhle do detailu. Chci ti prostě říct, že i nejenom z oblasti rockový a populární hudby, ale mám rád i muziku, řekněme klasiku, jak se u nás říká vážná hudba, ale celý svět tomu říká klasik, každý tomu rozumí, tak mám rád symfonie, a houslový koncerty, to je to je velký téma moje. Já jsem chodil, teď chodím málo už, ale chodil jsem na houslový koncerty, chodil jsem na ně rád, a protože já jich spoustu znám nazpaměť. Já to znám jako písničky, protože jsem je hrál, že jo. No, takže dokonce občas překvapím Pavla Šprotla, že mu zaspívám kus koncertu, třeba 3. věty, a on kouká, že jak si to můžu pamatovat. Tak já nevím, třeba teď mám Bacha, já jsem hrál dvojkoncert, právě Pavel Šprocel hraje, teď Brandej se mě pozval na to, já bohužel nemůžu, abych určitě na to jel, to je pro dvě housle. To zajímavé je, že začínají druhý housle, jsou jako první, a že se tam nikdy nepřou ty houslisti, jestli má být první nebo druhý, ten Bach to vyřešil tak, že druhý housle začínají, ten koncert, jo, a je to. No, a začínají. Ty la la tap tip tap tip tap tip tap ti ta da da ta ti ta ti ta ni ta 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 pa. To je barokní hudba, že jo? On byl Varhaník Bach a skládal na housle, a tohle je jedna z parádních takových věcí, která se zachovala a která se hraje dodnes. No a teď právě bude mít ten koncert, tak bych na to šel. Tak a já jsem právě ten motiv použil do nové písničky a já jsem do tohohle motivu zamontoval svoji vlastní melodii. No a proto ten Pavel Šprocel, o kterém mluvím, doufám, že nakonec si ten čas najde a udělá to se mnou, což bude určitě zajímavý. Mimochodem je teda krásné, jak se nám ty housle s tou kytarou tady pořád prolínají tím povídáním a vaším životem. Vy jste i na housle skládal tenkrát, to jsem někde slyšela. Já jsem skládal etídy. No právě to si chci etídy, zeptat, tedy, jakou bohužel, hudbu jste skládal. Bohužel, měl jsem to v notách, takým sešitu, nemůžu to najít, už to asi nenajdu, no. A asi to taky zase na to tolik nestálo. No. Taky na housle, že jo, máma hrála na piano, my jsme to měli jako hudební pokoj, my jsme měli 3 pokoje byt, byli jsme 3 bratři, spali jsme v jedné ložnici, 15 nás spalo, ale měli jsme obejvák a hudební pokoj, ne aby nám rodiče udělali z hudebního pokoje dětský, ne, tam bylo křídlo, tam se jenom hrálo prostě, jo. To bylo a tam se stavil stromeček a slavili se Vánoce jinak ten pokoj, a já jsem tam cvičil na housle, brácho na klavír, a rodiče nám občas zahráli takhle něco, no, tak jsme měli takovýhle opravdu
ten život, to bylo předurčený, to bylo prostě jasný, jo, že brácha sice hrál amatérsky, ale druhý brácha hraje normálně v kapele, takže všichni tři vlastně jsme se, nebo dva se věnujeme hudbě jako profesionálně a ten jeden, ten to dělal jako amatérsky, ale všichni jsme hráli. No my budeme hrát vás a slíbené otázky Olympiku. No fajn. Tak hezky dneska hrajeme, Petře Jando, že? No jo. Hezká byla. Máte ještě? Taky jsem jí dlouho neslyšel otázky. To je ne? Taky nějaký 69. rok. To je v podstatě takový povzneknutí. To byly ty tanky tady, to pro naší generaci bylo strašně silný. To byla opravdu síla. My jsme teda byli v té době v Paříži, ale když jsme se vrátili, tak jsme to tady nepoznali. To byl úplně jiný město. Mrtvý. Tak ty otázky vlastně vznikly takhle. Tak no. Každá doba má své otázky, každá doba je třeba pro tu generaci něčím. Taky to, co jsme zažili někteří poprvé, loni. I vy sám jste začal, jste hrál najednou na YouTube. To byla taky mizérie, no. To byla opravdu mizérie, která asi nebude ani poslední. Takových, já se toho obávám, že je nás tady moc na té planetě a že ty lidi prostě se líp nakazejí, protože jich je tolik všude. V těch městech, kdy to jsou davy, že, který chodí. No, uvidíme, já jsem velký optimista, ale přesto se trošku bojím, že teď jsme to nastartovali, máme za sebou nějakých 5 koncertů, jsme rádi, že se to zase rozjelo, že jsme se zase dostali na to jeviště. Ta kapela ještě není úplně, jak bych řekl... Sladěná? Sladěná, nebo jak bych to... To vy znáte z herectví určitě taky, že, jo? Že ta parta, než se to jako ten timing, než to prostě sedí všecko, jak to má, tak to trvá, to se nedá prostě nazkoušet dost dobře, to se musí vyhrát prostě. No, no a tak jenom se bojím, když chodí teďko ty nový delty a nevím, všelijaký mutace, aby nás to znova nezasáhlo a zase neuvrlo do nějaký kladby v podobě nějaký karantény. To se obávám, že vůbec by se z toho Olympika si nevyhrabal. Ale já věřím, že jo, protože když jsem viděla vás, jak jste dokázal, jak jste začal hrát tak doma v obejváku, kytaru jste vzal, prostě ten hudebník ve vás vždycky někde prorazí, jak kytka mezi betonem, prostě. Hezký, ano, ano. Nedal jste se, tak to je přece jo. Fajn. Muzika je můj život, no, s tím se nedá prostě nic dělat, to jsem se tomu upsal, ale když jsem končil v práci, já jsem opravoval telefony ústředny tady v okolí Vinohradského hlasu, tak si vzpomínám, že když jsem dával výpověď, tak jsem se domluvil s panem vedoucím, že se možná vrátím. Tak? No, tak jsem mu říkal, víte, kdyby přeci jenom to nevyšlo, tak no, ale no, rodiče byli milí, jako povolili mi to, tak mě bylo tenkrát 20, jsem byl 21 let, že jo. Tak, no, bylo to strašně složitý, taky jsem, bál jsem se toho prostě, že to třeba, že se s tím neuživím, nebo že to krachne ten Olympik, neměl jsem představu o tom, že jo. No vidíte, a za rok je 60 a vy 80. No, tak teď už se do té práce vracet nebudu. Čímž krásně. Teď už bych to ani neuměl, ty telefony mobilní. Už je to taky někde jinde. No, to je úplně jinde. Petře, my se budeme loučit, tak jenom kde vás dneska uslyší hrát živě, kde mají to štěstí? Dneska hrajeme v Holešově, tam je nějaký festival, nejspíš to bude v tom zámku, to je u Zlína, takže už jedeme vlastně za chvilku, za hodinu a půl, už vyrážím směr Holešov, to znamená nějakých 300 kilometrů. No, pak hodinu budeme čekat, než se nás přijde řada takzvaně, pak ten hodinku odehrajeme, no pak půl hodinky pokecáme, sedeme do auta a pojedeme zase zpátky, no tak vyjedeme půl jedný a tak v půl jedný bych řekl, že se vrátíme. Petře, vám moc musím poděkovat za návštěvu a musím konstatovat, že jste mladý kmet. Ježiš, děkuju. Děkuju, že jste byl naším hostem, ať se vám daří a hodně zdraví. Děkuju, taky všechno dobrý. Naším hostem byl hudebník Petr Janda. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.